Zdar lidi, kurňa se mi zatočila hlava. Je tady sobota, je tady video, ještě poslední z domova. Dneska to bude zase fofr. V tom minulým videu jsem vám kecal s tou sekačkou, jo. Samozřejmě jsem to nestihl, takže teď to poseču. Snad nám nebíčko vydrží. No, měli by dneska přijet nějaký fanoušci pro samolipky a tak dál, a já nasadím své oblíbené sombrero a kurně a jdeme na to. Takže sobota před náma, dovolená před náma, mrkněte na to, něco z toho asi zase vyleze jako vždy, a já se tady jdu převlíct do nějakého toho špinavého, vytáhnu sekačku ďábelskou a poseču to. A kurňa, ta tráva, ty vole, tam mi tak sere, jako zimě nadávám na sníh, i když toho moc nebylo, jako sněhu, no, ale stejně. A teď ta tráva, jo. Tyhle to, to bych chtěl nějaký moudro dne, třeba, jako. Moudro dne, nechceš-li sekat trávník, vydláždi ho, ale pozor, ať na tebe nevlítne právník. Takže jo, já tady pustím klasika aparaturu, že jo. A jdeme na to. No to, jak se budu převlíkat, vám neukážu, že jasně.
ještě než se dám do toho sekání. Jsem nějaký černý, nejsem nějaký černý, už ne. Ještě než se dám do toho sekání, máme obrovskou změnu, obrovskou. To, že fouká vítr, to změna není, ale pozor, teď vám něco ukážu. Není Fiat. Není Fiat, včera odjel, včera si ho majitel odvez. Statečně. Nakonec teda, zrovna když jsem mluvil o tom právníkovi, přes právníka se něco sepíše a zkusí to vrátit původnímu majiteli. Páč vlastně ten původní majitel mu to s tou závodou prodal a evidentně mu to s tou závodou prodal úmyslně, takže majitel Styla si koupil jiný auto a Styla se bude pokoušet nějakým způsobem dohonit tak, aby se mu nějaký peníz vrátil. No a já jdu na to sekání. Porád jenom kecám a nic nedělám. Dobrý, jsem nakazil i souseda. Teď nevím, jestli ho uvidíte, ale tamhle někde vzadu seká. Je to dobrý, budíček jsem dal sousedům. Já jdu pokračovat, už vám ukazovat nebudu. Za chvíli je tady fanoušek, tak doufám, že to stihnu dosekat. Jdu na to. Normálně, jako lidi dosekáno, hnal jsem to jako magor. Páč, tyjo, hele, 10 pryč a fanoušci se nahlásili po 10. No a jak takhle sekám, jak takhle seču, tak normálně v pravej desíce ve vracečce kosa, ne? A podívejte se, jak to dopadlo. Nějaký špatný uložení nebo co, tyjo, asi tlumiče v prdeli. No, nic, ale zapálím, napiju, čekám na fanoušky. Ahoj. Čau. Čau. Já to se jen neřeknu nikomu. Já jsem to odpoloval lidi a to nikdo neví. Pojďte se podívat na Vildu a nějak tu. Oni přijedou asi ještě i ostatní. Já jsem dosekal na rychlo zahradu, až mi upadlo kolo od sekačky. To už jsem tady půl hodiny jezdil bez kola, říkám, musím ještě jednou. Ale lidi, fanoušci už tady hodinu a půl čekají na Víťu, jo. To nevím, jako, jak tohle omluví, ta bez komprese, ale mě teď přijel švagr, já nevím, jestli mě vidíte zase. A já musím nalepit samolepky. Prý musím. A dostane dvě. Vypadá to, že dneska nebudeme stíhat. Neboj se! Jak to, že kde pasy? Jak to, že tě máma nasrala a ona nechce na zahradu? Takže švagr je odbavelej. Výborně. Ty jo, ale ona ta... No je to dost. Ona ta zelená tomu docela sluší, vi?
Taky jsem přijel podání fárem, ne? Já mám doma ještě dvě. Co, fára nebo samolepky? Fára. Aha. Už se lék. Jste tu dovolenou, ne? No. Tak tohle ty faloušci. Jak dlouho čekáte, kluci? No, dobrou hodinu. Bez komprese, vy jste se vyzmlamenali. Tady je pořádná firma. No a tady, no hlavně, že tam mají, no. A tady budeme lepit. Odkud jedeš? Ze severu, Plzeň sever. Plzeň sever. Plasy a tak, jako jo? Třemošná. Kam to fláknem? Na ty boky? Jo, si sem. Paráda. Okay, to bude lepší do cesty, ne? To je vlastně, ty budeš předjíždětný. No, co je to, 125? No. Jo. Já jsem měl původně přijel s kamarádem. A on se mu vysralo servopumpa, takže... Jo. Lidi, kolabuje mi technika normálně, já tady jako se předvádím a ono mi to netočilo, ale hele, pěkný je. A hele, to je vychytaný, sledujte to. Mobil nemá chybu a držák, to je bomba. Tak, já jdu dát sousedovi, něco po mně chtěl. Já nějak zase nestíhám, kluci, čekejte. Soused po mně něco chtěl. Říkám, teď prošel čas po té době, dostal ještě huby. Aby se mohl chodit. Ajoj. Co jsi to po mně chtěl? Dej to asi koště. Jo, tak ty mám. Dobrý, odmlčuju se, dár. Konečně, fanoušci kolabujou. Deprese. No to tady má kočírovat furt. Jediný, co vás omlouvá, je tamto. Tamto? Tamto. To není tamto, to je tamten. Tamten. On tam není vidět. A já už zkoukám. No hezky, zkouká. Mani. Zkouká. Máme překvapání. Hele, takže tady máme krabici. Čejiš, Puntí? Ahoj. Lázar z Výšku. Čau. Čau. No dár. No. Tak hlavně, že v tom nejsem sám. Co by to dalo, dráček? Ty... To už je vešvára? Vypadá to tak. Porazí ten foťák, co jdu to. Ale má to tipťo. Kam jedeš? Na chalupu, ve lodice. Vždyť si ještě nic nevypil. Vždyť mi taky nenalejváš. Ježišmarja, počkej chvilku. Vrata jsou velký, že se setrefil, lidi nemám žádný promile. Já se picnu. Je škandál tady u toho šváry. Prudci pic, žádná kázeň. Já se ti říkal s kocou vesničankou. Taky se si poudáš tam prdli, ne? Ale nepraštila koštětem. No to si píš, že jo. Já se ho tam štěším. Mám bych si za helmu. Ale já ti dám ten foťák, když tak to filmuj. Amatéři. Já už tady jedu profi výrobu od rála, tyjo. Vidím, jak se ti to krásně trhá. Ale máš někde toho dračíka? Kapse. Ne, říkej mi, že zadní kapsa. Ne, tady na boku, tam bych taky nešel. Ne, podrž to. Držím. Tam ty dráčíka. Prosím. A nebo možná níž, když tamhle jsou jenom ty. Bejš, malinko. Ne, to je moc. Míň střed, přesně. Teď? Jsi tak? Jo. Aby to bylo na střed tý samolepky, ne? Mluvte! Oni mlčí. Ale máš profesionál. A věřím, že tak. Jo? A věřím, že tak. Je tam. Jo, dole je taky přes ten rantl. Ten svůj, takže tak. To není moje auto, je mi jedno. Dobrý. No prostě už jinak být nemůže, no. No jinak se nejde, vy. Juhu. Záda. No, já myslím, že jo. No, že ta bezkompresácká je moc velká, no.
Co říkal 4 nad sebe, do prostřede. Dobrý, paráda. Musí být do očí hrozně, když někde zastavíš, tyjo. Já bych se nad tím pozastavil, co to je za kravinu. Já jsem ten, jak jsem vám přelehl ty samolepky a výfajče těm Jo. Já se hrozně omlouvám za to psaní, nestíhám absolutně. A vidíš to, jo. Jo, vidím, nevadí. Super, za chvilku jsem tam. A ty jsi přijel koukám s tátou? Ne, ze Strejdou. Ze Strejdou? Tak jo. Tam vyřídím švagra, tady se pokochej, klidně se vlez k Hráškovi, nebo jestli chceš vidět Vildu, tak pojď. Takže mi odjedete bez rozloučení, aspoň ahoj na mě zařvěte. V té misce, Strejdo, jo, takhle za těma kelíškama. Výborně. Tak. Tak pojď. Tady máš Vildu, tak si ho klidně prolez, kde chceš, co chceš, jak chceš. Je tvůj. Děkuji. Tady máš, když tak kluky, kdyby si chtěl vyfotit mněm, nebo to, tak ať tě vyblízkou. Ježišmarja, ještě tebe stejně táhneš. Tady trasu. Tak. Takže takhle, jo? Výborný. A teď ty chceš kolik? 70 a já padem. To je potřeba. Já mám 100 drobnej. To stačí, ne? Takže... To už jsem tak 120. 120, 80. 80 ti vrátím. Tak. Počkej. Nemám. Kolik potřeba? Pajsku. Dvě pade. Jo, počkej, dvě, vlastně, dobrý. Takhle už je to jenom na vás. Když se cítíte, tak proč ne? Já je celý život celý. Jináče je to 9 nebo 7. Tak to je paráda. A když nahoře vyhodím kvart a jedu do Volině, tak to je to, ať nemám. Tak to je pěkný, to je paráda. Jo, tak já už vím. Teď se mi to vybavilo. Kde to je? Dobrý, kluci, ale díky moc. Děkujeme dolů. Jasný. Čau, ahoj. Čau. Čau. A bych chtěl prosím, že na té druhou hráčka motor. Jo, určitě. Já mám právě chtěl, abych to pozornit, taky velký hodin. Já jsem si vás musel srovnat trošičku, víte, vy jste byli nějaký čmo, vy jste byli nějak takhle jako, vy jste si nemysleli, že jsem nalitej. Tak, jako lidi, je po obědě, sobota, fanoušky mám za sebou, asi přijede ještě jeden teda, ale no to už nebude takový oheň, jako sešli jste se tady úplně super. Děkuju moc, děkuju všem moc. A já musím opravit tu sekačku ještě. Kolečko si polámalo, udělalo bác. No, a to jako je garda. A teď musím ještě zavolat na Slovensko a řízím vlastně, že tam vůbec přijedem. Tak mi omluvte, dám si kafe a zavolám dál. Tak uděláme údržbu vozidla. A jo, nejlepší si je kleknout na kameny, fakt. Jenom až puntík. Já. Klička. OK. Můžeme zase jezdit rally. Au, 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 au. Au. To je prostě další člen amatérské rally. Chce být natáčen, bere to punky. Hey!
Bliká. Počkej, tam. Kubo, viděl jsi? Koukám, dobrej. Panivové, všichni, tak zacouvej k té hranici, zacouvej tamhle k hranici. A složíme. No, zakraj to ale, aby to tam nějak netrčelo, vem si motorovku a takhle to ještě zařízni. Já nemám motorovku, když měl motorovku, dobrý den, paní. Dobrý, a co si vezíš tu pátečku na mouchy? Ta ležela na cestě, že jo? Já ji viděl včera. Kvůli tomu si zastavoval. No. Kvůli tomu si zastavoval. Bude špatná, já ji viděl jako, no, že je dobrá. Jako dosedací plocha dobrá, ale rukojeď je jaksi trošičku. Ale dosedací plocha, ty vole. To asi nepůjde, jako. Jaký měkké. Dobrý. A mě se zdá jako dobrá, říkám, ty vole, tak to šlo. Ale na chaloupku jako okrasa by to šlo. Kotkovi na pořádá. Pověří to do vrhlíku. Přivezíš něco z chalupy. Tak. Ale Rehoce vlastně máš tu. Ale ty z toho budeš mít osypky zase. Po 14 dní máš dovolenou, Rehoce. Ty to, no to máš alergie, ne? No. Čau, no. Alergii, no, čau. Ale já slyšel jsi, máš to natočený, jak pískali gumy? Jo, nemá. Mám. Tak jo, nebo nemá. Tady Pangate má. Jo, nebo nemá. Nemá. Tady Pangate mám natočený. A pískali, vej. To je. Ty jsi měl vypadlou z toho traktoru, byť se nechcel. Lesničanka vás taky zdraví a prej jste všichni chochloušci. Jo. Udělej pa, pa, pa. Tak. Já ji tam někde nechám a bude svatý klid. No lovní, to by se ti líbilo. Tam zůstanu já a mají dobrou slivovicu. Hele, zdár. Nadár! Nadár! Máš jíst, koukej jíst. Dár. Ale, tak. Tak. Jo. Takže jo, odkrchlni. Ale, a co ty kapsy plní písku, co? Co, šéfe? Bav, mám tě! Do auta. Nož, písek. Takhle, hele. Tak, jedna bude nakládat, půl bagro a... Tady. Bále, báprava. Řekni, já jsem bez komprese, jak nazdar. Děj pa, pa, pa. Tak. A tuto jsou ostružiny. No. Co to je, to ví? Hele, něco ukážu. Kdo je tam? Kdo tam je? Je to Tobík? Hele lidi, takhle rychle natočený video jsem neměl už hodně dlouho. Já jsem teď vlastně už nějaký 3 hodiny netočil, jo, ale prostě soboty pro dnešek je konec, páč je trošku odpoledne a už asi nebudu mít čas. Mazda je naložená, naskladněná, takže my zítra vyrážíme. A vy, až uvidíte tohleto video, tak já budu někde na cestě mezi Olomoucí a Košicema. Takže všechny pocestní zdravím. A prostě ND, šluz a čekejte, co bude dál, sám nevím. Odebírejte, sdílejte, mějte se fajn. A já se zase někdy objevím asi, no. Čau.